Vítejte u zpravodajského přehledu Masarykovy univerzity. Pojďme se podívat, jaké události hýbaly během zkouškového období univerzitním děním. Lékařská fakulta Masarykovy univerzity otevře od září 2020 magisterský studijní program Embryolog. Embryolog pomáhá mimo jiné neplodným párům k vysněnému dítěti. Netradičně však půjde o nelékařský studijní obor. Co dalšího se zájemci v průběhu studia naučí, přiblížíme v naší reportáži. Před 38 lety se brněnským lékařům podařil unikát. Narodilo se první dítě ze zkumavky. V podobných zázracích chce medicína z Brna pokračovat. I proto se Masarykova univerzita rozhodla otevřít na lékařské fakultě od příštího roku nový obor embryolog. Embryolog je ten, kdo od lékaře gynekologa vezme pohlavní buňky, učiní s nimi patřičné úkony a získá lidský zárodek a tento potom vrátí ve věku asi 5 dní zpátky gynekologovi, aby ten ho vložil do dělohy prospektivní maminky. Půjde přitom o jediný obor svého druhu v České republice. Úspěšní absolventi opustí studium s titulem magistr a nikoli doktor medicíny, jak by se na této fakultě dalo očekávat. Pro studium embryologie mě motivovalo vlastně pomáhat neplodným párům, kteří vlastně touží po dítěti a nemůže se jim tohle přání splnit. Kromě nových předmětů, mezi které patří například metody asistované reprodukce, je nové i technické vybavení. Teď jsme v prostorách, které budou sloužit jako výukové laboratoře pro praktickou výuku embryologie a andrologie, což je nauka o spermích. A tady vidíte například přístroj, který bude sloužit k nácviku techniky intracytoplazmatické spermatické injekce, která je jednou z nejtěžších v rámci embryologické praxe. 2000 hodin, které studenti stráví praxí v laboratořích, zajistí, že se z nich na konci studia stanou kvalifikovaní odborníci. Měli by to být lidé, kteří jsou manuálně zruční, velmi pečliví, pozorní k detailu, a taky v jistém smyslu rozhodní. Zájemci se mohou hlásit do konce února. U přijímacích zkoušek budou vyučující zajímat stejně jako u lékařských oborů hlavně biologie, fyzika a chemie. 20 nejlepších dostane šanci naučit se oboru, ve kterém se v Brně psaly dějiny. Pro Muni TV Jakub Doubek, Nikola Svobodová a Markéta Sehnalová. Nové laboratoře a biobanku pro uchovávání environmentálních i lidských vzorků začalo budovat Centrum pro výzkum toxických látek v prostředí Recetox, patřící pod Přírodovědeckou fakultu Masarykovy univerzity. Zařízení, které vyroste v bohunickém kampusu, umožní studovat vliv životního prostředí na člověka a odhalit jeho roli v rozvoji stále častěji se vyskytujících chronických onemocnění. Aj obyčajná pena z madracov je zachytit častice z ovzdušia. Výskumom životného prostredia sa zaoberajú veci na Masarykovej univerzite, ktorí na svoje projekty dostali miliardu korún od Európskej únie. Jadrom celého projektu je skúmanie častíc nazbieraných z ovzdušia. Technici ich získavajú pomocou špeciálneho prístroja umiestneného na streche kampusu Masarykovej univerzity. Z tých získaných vzorků sa potom analyzujú ty chemické látky, které se o vzduchu vyskytují a které můžou popřípadě ovlivňovat kvalitu lidského zdraví. Tu na v tomto prístroji, v ktorom teraz vlastne beží analýza, sa najprv tá vzorka laicky povedané uvarí v rozpúšťadle, do ktorého sa všetky sledované látky vlastne prevedú. Spracovaná vzorka ide v malom množstve k prístrojovým technikom, ktorí ju zmerajú a vyhodnotia. Vedci budú skúmať aj vzorky biologického materiálu, ako sú napríklad krv alebo moč. Tie potom uskladnia v biobanke, ktorú Masarykova univerzita buduje v areáli kampusu. Biobanka bude kompletne automatizovaná, čím sa predíde chybám človeka. Vedci sa neboja, že o materiál bude núdza. Hlavní motivací lidí pro to, aby se zúčastnili našich populačních studií, je to, že mají zájem o to, v jakém prostředí budou žít jejich děti a jestli budou zdravé. Táto úschovňa biologického materiálu bude súčasťou medzinárodnej siete Biobank. Univerzita ju sprevádzkuje v októbri 2020. Pre Muni TV Lukáš Bastl, Jakub Doubek a Martina Lešková. Akci 100 litrů krve díky Muni se podařilo vybrat téměř 273 litrů krve od 606 dárců. Dárci přibyli nejen v nemocnicích brněnských, ale po celé České republice. Díky velkému zájmu tak bude projekt pokračovat. Nejlepší studenti se zápalem pro ekonomii poměřili své síly na ekonomické olympiádě pro střední školy, kterou pořádala Ekonomicko-správní fakulta Masarykovy univerzity. Ze školních lavic se přes různé testy mohou studenti dostat až do České národní banky a taky do Budapešti na mezinárodní finále. Harry Potter anebo Pán prstenů. I takové otázky se mohou objevit v ekonomické olympiádě.
Tu v krajském kole na ekonomicko-správní fakultě psalo 118 studentů středních škol. Ti nejlepší z nich se podívají do České národní banky. Mám trému, ale zároveň věřím, že to bude dobrý. Jsme nervózní, očividně konkurence je silná. Krištof a Alex patří k nejúspěšnějším 6% žáků, kteří ze školních a okresních kol postoupili do krajského. Ten test jsme sestavovali s ohledem na to, že to jsou středoškoláci a pro některé z nich to bude úplně první kontakt s ekonomií jako s vědou, aby ty studenti, když se hlásí na ekonomickou univerzitu, tak aby věděli, kam se vlastně hlásí. Ze všech studentů, kteří se olympiády zúčastnili, postoupí do finále 50. My jsme se rozhodli spolupracovat s organizátory ekonomické olympiády právě proto, že oslovují cílovou skupinu středoškoláků, které zajímá ekonomie. A my tyhle motivované studenty chceme. Na napsání testu měli studenti 45 minut. Něčem se necítím dobře, ale věřím, že nás dobře škola připravila. Tak test byl asi těžší, než jsem čekal, a jelikož my jsme z gymnázia, nejsme z žádné ekonomické střední školy, tak jsme si s některými otázkami nevěděli vůbec rady. Na výsledky budou studenti čekat nejpozději do 6. března. Ti, kteří uspějí v celostátním finále, se pak podívají do Budapeště, kde se v mezinárodním kole utkají se studenty z Polska nebo Maďarska. Pro Muni TV Jakub Doubek a Jana Drápelová. A jaké akce se spolu se začátkem semestru blíží? Pozveme vás třeba na výstavu fotografií od Pavla Karase. Krajina jménem nebe na Přírodovědecké fakultě. Prohlédnout si ji návštěvníci mohou do konce února. Právnická fakulta otevře své dveře uchazečům o studium. Ti mohou od 6. února navštívit jeden z jejich přípravných kurzů pro testy studijních předpokladů. Následuje sport a tak předávám slovo Tomášovi. Děkuji za slovo. Univerzitní liga ledního hokeje se na počátku nového roku přesunula do poslední části před playoff. Hráči týmu Masarykovy univerzity nezačali příliš dobře. Ve 14. kole soutěže podlehli papírově slabším plzeňským akademikům 6-1. Ve vyrovnaném domácím zápase proti hráčům VUT pak tým Masarykovy univerzity vyhrál 4-3 na nájezdy. Všechna pozornost se ale teď soustředí na to, kdo v ligové tabulce skončí první. Utkání o první místo hokejisté se hráli s pražskými Engineers. Jak to na místě vypadalo a co všechno si mohli fanoušci v rámci doprovodného programu vyzkoušet, vás informuje naše redaktorka. Tereza trpí mentálním handicapem již od narození. Ani ten jí ale nezabránil předvést na lentě spolu s další dvojicí handicapovaných krasobruslařů několik zajímavých prvků. Za ty si vysloužili potlesk celého stadionu. Bylo pro tebe náročné takovou choreografii natrénovat, nebo naopak to bylo snadné? No, tak snadný to určitě nebylo, protože je to vlastně moje první zkušenost takhle, jako s krasobruslením. Jak se vám s dětmi pracuje? S dětmi se mi pracuje úplně skvěle, protože jsou strašně hodní a hrozně chtějí se něco naučit. Nápadem na předzápasové vystoupení chtěli hokejisté Masarykovy univerzity společně s nadačním fondem Emil zvýšit povědomí o handicapovaných sportovcích a ukázat, že ani handicap je nezastaví při jejich lásce ke sportu. Jak složité je žít například s omezeným dýcháním či zrakem, si mohli návštěvníci vyzkoušet v rámci doprovodného programu lékařské fakulty. My máme tu příležitost, že můžeme ukázat pomůcky, které používají naši studenti na lékařské fakultě k tomu, aby si vyzkoušeli, jak probíhá involuce, tedy snižování schopností ve stárnutí, ale i v důsledku nějakého jiného handicapu. Tak já jsem se tuhle sadu rozhodla vyzkoušet na vlastní kůži a musím teda říct, že je to nepopsatelný pocit. Mám dané na sobě vlastně omezovače pohybu v loktech, v kolenech a různá závaží, která simulují tu zátěž, kterou na sobě mají lidé ve starším věku. Celý zápas byl speciální také v tom, že šlo o zápas o první místo v univerzitní lize. Proti HC Muni se postavili ostřílení Engineers z Prahy. A byl to opravdu boj. Ve vyrovnaném zápase nakonec vítězili Engineers s výsledkem 3-1. A patří jim tak první místo v tabulce univerzitní ligy letního hokeje. Pro Muni TV František Petru a Andrá Harmutová. Děkujeme, že jste sledovali univerzitní události. Přejeme vám hodně sil v nadcházejícím semestru. Aktuální univerzitní dění můžete dále sledovat na našem Facebooku nebo YouTube kanálu.